Zrovna jsem trefil na mladého kluka, kterému jsem řekl svoje specifikace, svůj budget, že chci 5-7, nepotřebuju víc. A on řekl, tak pane, pro vás tady máme Hellcat za 38 milionů. Nákup vysněného auta může i pěkně bolet. A proto doporučujeme, abyste si ještě před samotnou prohlídkou nechali auto prověřit na carvertical.cz. Nově si můžete nechat prověřit i motorky, takže než se do ní zamilujete, radši si ji předtím ještě nechte projet vertiklem. S kódem Ukaž káru máte navíc 20% slevu na první prověření. Tak hodně štěstí s výběrem. Čau, sleduješ další díl Ukaž káru a se mnou je tady Sergej Barakuda, tě zdravím, čau. Sergej, trošku jiný pozdrav, jsem zvyklý na tu pěstičku, ty si říkal, pěstičky ne, jo? Nejezdil jsi na skateu nikdy? Jezdil, bohužel jsem byl na to příliš těžký, víš? Já zase příliš traky šamro. Traky se mi strašně scházely za krátkou dobu. No. Kingpiny praskaly. Kingpiny? Tomu se říká kingpin? To je takový ten šrub, který drží ten track, ne? Ano, ano, ale vzpomínám si. To byla 5. třída základní školy, no, kdy jsem jezdil za Novou radnicí na skateu a brzo jsem zjistil, že mi to nejde. Řádně jsem neudělal ani ollie, ale měl jsem si neho hill flipu a tak. Takže ollíčko tím to končilo, jo? Aha. Ale nejsme tady kvůli skateu, jsme tady kvůli autům. Já bych tě ještě představil, jsi hudebník, rapper, ale zároveň taky petrolhead. Máš rád auta? Petrolhead? Ano. Tamhle vzadu, jak se můžeme přesvědčit, je tvoje první auto. Tam vzadu je moje historie. První auto 36 92325i. A je to fakt úplně první? Nebo úplně první pořádný? Auto, úplně první auto. Mm. 2017, do té doby jsem se nechával vozit jenom taxíkem po městě. 2017? Aha, 2017. Já jsem dělal řidičák už 2012, ale nebavilo mě chodit pořád na přeskoušení. Víš, táhli tam ze mě peníze a v té době jsem ani nemusel moc cestovat za město, takže po městě jsem se vozil tágem. Já si myslím, že máš papíry třeba od 18. A tak. Ne, jako uměl jsem auto řídit dřív, ale neprošel jsem prostě autoškolu. A co si budem s tou 36, na mě stavěli skoro na denní bázi, 3x, 4x týdně, takže díky bohu, že jsem to vzal, jak to říct, poctivě. Kdy jsi k tomu autu přišel, proč právě 36 a proč vůbec BMW, protože jsme tady obklopený BMWčkami. Majitel toho objektu, ve kterém právě jsme, Finest Cars, DJ Do MX, můj dlouhodobý kamarád, tak jsem mu řekl budget, který mám zrovna v té době na auto, potřeboval jsem nějaké první auto na lítačku, tak mi ho sehnal pomocí inzerátu a zjistilo se vlastně, že to byl takový ten kup, osudový kup, protože tohle auto původně patřilo Ivanu Lendlovi, tomu tenistovi z Ostravy, který to koupil. Jsem se tady dozvěděl právě, že je to super vtipný. Ano, ano, a koupil to svojí mámě, ta se s tím bála jezdit, takže když jsem to kupoval já, to auto bylo naprosto bez koroze, bez rzy, a hlavně celé v sérii, což není zvykem u těchto modelů, protože každý 20letý kluk to hned přestaví na drifťák a zhodnotí to. Takže zavařená náprava. Ano, ano, tohle auto byl fakt klenot a je to 90kové auto, benzínové, do toho stačilo lít jenom olej a nikdy nic se nevysadlo. A ty nejseš ten, který by to taky poslal někde bůčkem nebo tak? Ne. Ne? Ne. Klidný řidič prostě, který se jen tak vozí. Klidný ne, ale na driftovačky nikdy mě to netáhlo. Obdivuju driftery. No, dívám se na pálení gum, ale že bych to musel dělat sám a znehodnocovat to auto. Já jsem zastáncem toho, že auto má duši. Jo, a tak, jak se chováš k tomu autu, tak podle toho ti bude sloužit. No, proto na jednu stranu turování motorů a pálení gum osobně ne. Když jsi tenkrát to auto vybíral, měl jsi nějaký preference? Chtěl jsi to v automatu? Ne. Tak jak to bylo, tak to přišlo a zjistil jsem, že to bylo nejlepší auto, které jsem kdy měl. Fakt jo, až takhle? Jasně. A když jsi říkal o těch policajtech, tak prostě je to kvůli tomu, že je to takový, že v tom sedí prostě mladý týpek, že jo? Někteří mě stavěli na základě toho, že to je 36, protože co si budeme, 36 je auto Perníkových králů ze sídliště. Ale bylo to hlavně osobní, protože policie měla na mě zálusk a dozvěděl jsem se dokonce, že měli sázku mezi sebou, kdo mě nechá první nalízat pozitivně, tak dostane flašku. Povedlo se jim to? Ne. Vlastně ano, ale trvalo to. No, a dělo se to i potom, co mi vrátili papíry, vlastně o 6 měsíců později, tak se jim to nepovedlo. No, ale vždycky seděli 20 minut, 30 minut v tom autě a čekali, až jim tam vyleze červená na tom drag wipeu. V momentě, kdy jsem si pořídil pětku, tak
už to jakž tak ustálo. Neříkám, že to nepřišlo, ale už to nebyla šikana doslova. Plus přišly nové zuby, že jo, už jsem nevypadal jako... Ve finále se jim nedivím zpětně, protože tehdy jsem měl rozsuchané vlasy, křivé zuby, celkem jsem si vyskakoval na Instagramu, takže je jasné, že někdo, kdo se dívá na kovbojovky a detektivní filmy, tak bude mít tu motivaci prostě dostat týpka jako já. No, tehdy, jak jsem vypadal. Ty jsi se hezky přesunul k pětce, to znamená, v tomhle autě jsi strávil jakou dobu? 2017 až polovina 2019. Mm. No, mimochodem říkal jsem mu Adela. Protože v té jsme době... jo? Super. Jo, ke každému autu mám jméno a v té době jsem se tahal se třema Adelama a vždycky viděli tu SPZ-ku, která začíná Ady. A každá z nich měla stejnou reakci. Je, to je Ady, to jsem já. Takže Adela, OK. A tamhle? To Doom Train. Doom Train. Jo, vlak zkázy. Proč jsi přesel na pětku? Už to prostě bylo starší auto, chtěl jsem něco lepšího. Rozhodně. Hlavně už jsem jezdil dálky a plus jsem potřeboval něco reprezentativnějšího kvůli toho, co dělám. Taky byla to asi třetí pětka, kterou jsme oblídli. S každým autem mi pomáhal do MX, jo. Koukl se, udělal revizi. Zpamatuju, jak jsme jeli do Brna do nějakého autobazaru, kde jsem viděl na inzerátu vystavenou pětku a moje oči viděly krásnou černou pětku. Teď se nebavíme o téhle, ale o té, kterou jsem viděl. A do MX se přišel k tomu a říkal, hele, tady Ďulek, tohle, to kůže strhaná, to nemá 200 tisíc na je to vůbec. A ale ty jsi byl zamilovaný na první pohled, že jo? Jako. Jo, já už jsem se viděl, jak odjíždím s tím autem domů. Ale prostě zkušené oko vidělo, že to byl křáp někde z Itálie, co měl stočené kilometry. Protože my právě takhle v pořadu často říkáme, že když jdeš koupit auto, a třeba nejseš úplně jako expert, vem si sebou nějakého ještě kámoše, který má nadhled a zkontroluje to, protože ty se okamžitě zamiluješ, strašně to chceš a koupíš strašně pekáč. Ušetří ti to hodně peněz. Já jsem vždycky, ještě předtím, než jsem měl 36, tak jsem slýchával ze všech stran vlastně, že si někdo koupil ojetinu a že do toho za dva měsíce nalil 150 tisíc a těch příběhů bylo spousty a musím zaklepat na dřevo, že díky tomu, že jsem to nebral na lehkou váhu, a bral jsem si toho do MX, aby mi to zkontroloval všechno, tak jsem nikdy neměl žádný major problém s motorem, s převodovkou. Všechno hrálo tak, jak na auta musím zaklepat, ale mám štěstí. A co to má za motor? Vždycky pětka? Dobré kusy. 30D. Celkově u aut záleží na dnu, kdy byly vyrobeny. Jestli je to pondělí nebo pátek, kdy se lidi těší domů z fabriky. Věříš tomu, jo? Věřím tomu, protože potkal jsem majitele stejných pětek. Otec a syn, jo. Otec dělal taxikáře v Praze a měl přesně tuhle pětku. Měla najet 350 tisíc a celou dobu nic. Jeho syn měl pětku, co měla nalítá na 150 a většině nějaký problém. A taky ještě série, že jo. Třeba pokud BMW nebo Mercedes představí nějakou novou sérii vozidel, tak vždycky ta první řada těch nových vozidel je poruchovější, protože na ní si zkouší vlastně a až na té druhé řadě to vypilují a vedou dokonalosti. A šel jsi teda do naftového motoru? Ano, na dálky. Kvůli té dálce? Mm. Jo. Kolik toho najedeš? Tenhle rok jsem najel 30 000 km a ještě rok ani neskončil. A vlastně od 2017 je to těch 30 000 ročně. A řídíš? Nebo je tak 50 Řídím. Na 50 třeba? Ne, nenechám nikoho řídit. Fakt? V momentě, já, když jsem na spolujezdci nebo vzadu, tak v momentě, kdy nedržím volant, tak nemám pocit jistoty. No, když držím ten volant, tak jsem sebejistý. Jo, nedokážu usnout, když třeba sednu dozadu a nechávám se vozit, protože většině vlastně sleduji toho řidiče a situaci na cestě. A ještě jak nemám ten volant v ruce, tak nemám ten pocit kontroly. Plus řízení mě baví a řídím rafinovaně, tak vyjíždím vždycky, jestli mám koncert v Praze, nebo videoklip v Praze, nebo v Bratislavě, tak jedu den před a jedu v noci, kdy míjím převážně jenom kamiony. Nemíním se už po všech těch zkušenostech nervovat během denního provozu na D1, kdy vlastně vidí, že spoustu lidí neumí hodit blinker ani, nebo se vleče v levém pruhu 110, pak přejede do pravého a najednou jim to jede 150. A ty nervy, víš, ty nervy na druhé řidiče, já si hlídám nejenom sám sebe,
ale je auto přede mnou, auto za mnou a je to vysilující, když jedu přes den. A těch aut je tam hodně, sváteční řidiči, teď ještě nevím, všichni se vrací domů, no, čtvrtek, pátek. Takže vyjedu si v noci, poslouchám si podcasty, nové alba, rozhovory a užívám si to. No, stejně jako když se vracíme z koncertu domů, je to nádhera, hudba na nás, ta noc má jinačí atmosféru než den. OK, takže tady to auto si prodával kdy? 2020 v lednu, teď na začátku. A hned jste vyměnil? Za sedmici, ve stejný týden, kdy se mi povedlo prodat auto, což bylo dobré znamení, tak jsem si pořídil sedmu. A sedmu 2020. Si kupoval novou, ne, myslím, nebo ne? Měla na je to 20 000 km, když jsem ji kupoval a je po majiteli Carteku, jako toho majitele celého Carteku. No. On si pak koupil ten Rolls Cullinan, takže sám pan majitel Carteku by se nebral jako vadný kus. No. Proč jsi si vybral právě sedmičku? Je to kvůli tomu reprezentativnímu vlastně jako vzhledu? Já jsem hodně na čísla a věděl jsem, když první auto byla trojka, druhá auto byla pětka, tak prostě abych dodržel tu postupku, tak to musela být sedmička a všechno nasvědčovalo k tomu, že to ta sedmička musí být. Slyšel jsem zvěsti, že BMW chystá řadu číslo 9, která má konkurovat Maybachu. Každopádně já nevím u těch nových aut. Je tam pár věcí, co mi vadí a co mě odrazují od jeho koupy. Za prvé, že přesunuli veškeré ovládání do tabletu. No, představa, že spolujezdec si vezme fidorku z benzínky a teď pak patlá vole prstama po tom displeji. To mě nahání hrůzu. Plus u těch nových bavoráků odstranili vlastně adaptivní tempomat, který jsi měl nalevo na volantu, tak to odstranili pryč. Teď musíš zmáčknout vedle ruční brzdy, máš tlačítko pro adaptivní tempomat a navolit si to pak na tom displeji. Jo, jakou rychlostí chceš jet, jakou vzdálenost, což je hrůzostrašné. Počkej, ale tady to není, ne, ještě? Tady to ještě není, ale u té nové sedmičky to bude. Co mě u BMW tere, že to fičí na androidovém systému. A když jsem teď při přezouvání gum měl půjčenou novou 2020 X5, tak vlastně, jak vidíš ty aplikace, nejen, že ztrácíš čas tím, že se musíš podívat na ten displej a nemůžeš si to nahmatat, kde to bylo, ale taky všechny ty aplikace. Představ si, že máš nějakou aplikaci, kterou normálně nepoužíváš, ale zrovna ji potřebuješ najít z telefonu. A teď listuješ a říkáš si, kde je. No jenže na tom Apple to je uhlazené, ale tam ty aplikace nebyly ani esteticky hezké. Takže jsi se ztrácel. Jo, musel si celou dobu vlastně čumět na ten displej a najít si ty vole, kde je vyhřívání sedaček, klima. Já si pak říkám, že to všechno vlastně o zvyku, že se jako třeba zvykneš, ale takové ty základní věci, jako právě třeba tempomat nebo výstražný světla nebo něco by měly mít stejně pořád, jako své tlačítko. To, co dělá auto autem, tak mají nechat na knoflíkách analogových a nestrkat to do displeje, který je většině pak zamraný. Jsme se ani nebavili o motoru, tady taky nafta? To je ten stejný motor, co má pětka, jenom jednu turbo navíc, 740D a má to šíleně nízkou spotřebu. Za kolik jezdíš, no? Řekni mi. Protože já jsem teďka pořídil Mercedes Ečko, 400Dčko, což je zhruba podobný motor, si myslím. A zajímalo by mě, za kolik tohle jede. Když tomu dávám 6 litrů na 100 km, já natankuju plnou, jedu do Prahy, vrátím se z Prahy a ještě mám 100 km na ježdění po městě. Jestli jsi jim za 6? 6? Víš moc, tak 7, ale jinak to má průměrnou spotřebu, jak jedeš těch 130, 5,5. To je něco neskutečného. Co se týká sedmičky, tak má často hodně luxusní interiér, to znamená třeba nějaký televize, masáže a tak dále. Chtěl jsi tyhle věci tam mít? Rozhodně. Abych se měl pohodlí já i mý spolucestující. Masáže to má všude a na všech sedačkách, to stejné vyhřívání, chlazení. A světlej interiér třeba taky, protože jo, pětka měla taky světlej interiér. Přesně. A to auto pak nepůsobí tak depresivně. Jako mít rozhodně. Černý interiér. Nevím, ta světla to pěkně tak vyvažuje, ještě ty černé prvky, detaily. Sorry, mám tu bordel celkem, ale to auto je dělané pro sedící vzadu, jo, má strašně hodně místa. Vem si, já jsem natlačený úplně na řidiči dozadu a ten člověk má spoustu místa na nohy.
To je právě ono, protože my jsme třeba v dílu taky měli sedmičku a říkali jsme, je to teda auto pro řidiče? Je to auto pro toho, co dosedí vzadu? Víš, jako vlastně je to spíš pro toho, kdo sedí vzadu, ale ty často řídíš. Já řídím, ale připadám si ten skok, ten vzduchový podvozek. Hmm. Necítíš žádné jako hrboly na cestě, to je... Strašný pohodlí, jo. Pak ti nepřipadá, že řídíš, že jedeš někam 4-5 hodin a vlastně vystoupíš asi fresh. Je něco třeba, co by tě ještě jako na tom autě nebavilo? Ty jsi říkal ty dotykové věci a tak a... Ne, že co by mě nebavilo, ale co už mě tady nebaví, jak vlastně se staví k uživatelům, jak BMW, tak Mercedes. Je tam spoustu softwarových drobností, které ti to dokáží zkomplikovat. Například zastavím, vypnu si hudbu, no, a hudba je vypnutá, ale najednou otevřu dveře a zmaškne se přehrávání z nějakého důvodu. Takže jestli jsem to měl vyhulené na hlasitost, tak otevírám dveře a teď mě všichni slyší, jak vystupuju, protože začne najednou hrát hudba. Mm-hmm. Glitch, regulérní glitch. Dále, i když to mám aktualizované k dnešnímu dni, tak mapa, navigace, cesty, které byly postaveny 2-3 roky zpátky, mě to ukazuje, že jedu v poli. Jo, ono to nemá vůbec... Máš aktualizované mapy normálně teda. Mám aktualizované mapy, ale většině se ztrácím do toho, většině mám tam zaškrtnuto na navigaci nejrychlejší cestu a většině mě to táhá někam do lesa, na ty nejhorší cesty. Jo. Takže tohle vyladit, další věc. LED světla strašně rychle přestanou bavit. Jsou tam tři odstíny bronzové, nějaké divné oranžové a bronzové, pak je fialová, modrá, zelená. Přitom ty LED světla, co jsou vevnitř, dokáží reprodukovat každou barvu. Ono se to dá hacknout. Stačí k tomu mít tu krabičku, iPad, vybrat si z palety RGB barev. Jo, každá RGB barva má svůj kód, ten tam navést a jde to. Ale čekal jsem, že BMW na svém Instagramu zahlásí, hele, děkujete, že jezdíte s náma, tady máte novou aktualizaci, k ní jsme přidali dvě barvy. Je to tak strašně jednoduše, ale oni to mají na háku. Takže to auto vlastně ambientní osvětlení asi opouštím rád, ale rychle se ti to hraje, když to nabízí jenom 6 barev, z toho 3 jsou oranžovo-bronzové. A další věc je ta, že za to už ale nemůže BMW, ale nějaké restrikce pro určité země. Jo. Například v Německu, když vlastníš tenhle model nebo jakýkoliv novější model Bavoráku, tak se můžeš přes telefonní aplikaci dívat skrz kamery svého auta. Hmm. No, to znamená, nevím, žiješ někde v paneláku a máš to zaparkované dole nebo jsi na návštěvu někoho a motá se ti tam podivná jako parta kluků, tak se můžeš nakouknout skrz kameru, popřípadně to protroubit na dálku. Jenže pro Českou republiku je to deaktivováno. Stejně jako na head-upu pro Českou republiku ti to neukazuje značky. Když přejedu do Rakouska nebo do Polska, tak najednou mi head-up ukazuje, že tohle je hlavní, tohle je vedlejší, ale pro Českou republiku je to dá se to hacknout, jo. Ale zase na druhou stranu, hacknout. Proč bys to dělal u nový auto? Proč bych to dělal, jo. To mají udělat oni prostě. Mimochodem head-up musím vychválit, to je super. Head-up je super věc, vlastně nemusíš dávat oči dolů na tachometr, víš, jakou rychlostí jedeš. Víš, ze kterého výjezdu na kruháči máš vyjet a podobně, jo. No vidíš to, teď jsi mi ještě nahodil, ty jsi totiž říkal o navigaci v autě, stejně tak jako na tom head-upu, je to hezky propojený a tak dále. Jsi jeden z mála lidí, který podle mě používá tu instalovanou navigaci, že hodně lidí jako jede Waze, Google mapy a tak dále. Ano, no jenže Waze není integrovaný pro ten head-up display v Bavoráku. No jasně, to se jo. Tam nezobrazí, no. Právě, takže se musíš dívat jako tam Waze. Používám nejraději, a když už mě se ta bavorácká navigace integrovaná, tak si tam pouštím Waze za cenu toho, že musím odhlednout od očí. A prostě já to rád všechno vidím na head-upu. No máš tady dálniční naftový expres. Přemýšlíš třeba jít nad nějakým jako autem třeba k tomu ještě na nějaký pobavení se? Víš, jako něco placatýho nebo tak? Nějaký old school timer třeba. Do města, no, protože já už v Ostravě mám vytipované parkovací místa, kde můžu parkovat přes dva pruhy. No, nebo daleko od lidí, protože lidi a auta, ale chtěl bych něco do města, s čím v pohodě zaparkuješ a kdyby to náhodou nechtěně někdo škrábil, tak ta oprava bude za kolu zero. No, takže devadesátkový bavorák nějaký znovu, nebo ještě jsem přemýšlel o Americe, líbí se mi Dodge.
Původně jsem přemýšlel, měl jsem myšlenky na tom, na Dodge Durango. Aha, jo. Sedělo se v tom pohodlně, ale odradil mě ten autosalon a jejich přístup. Strašný slizaci. Zrovna jsem trefil na mladého kluka, kterému jsem řekl svoje specifikace, svůj budget, že chci 5-7, nepotřebuju víc. A on řekl, tak pane, pro vás tady máme Hellcat za 38 milionů. Jo. A snažil se mi vnutit, jak kdyby byl pojišťovací agent. Jo. Prostě nějakou super výhodnou pojistku, takže ten přístup mě zklamal. Nechal jsem se provést, poslechl jsem si, chtěl jsem slyšet audio. No. Oni mají nějaký ten Harman Kardon Green a ten má 1400 W, ne, 900 W, 900 W. No, zvuk byl krásný, pak jsem ještě měl oko na Lincoln Aviatoru, který je velmi. velmi krásné, 36 reproduktorů, jo. Hudba je pro mě taky prvek, co hraje důležitou roli v autě. A ten Lincoln Aviator měl dokonce každý zvuk, ať směrovka, nebo nevím, nějaké varování, nahraný symfonickým orchestrem z Detroitu, teď nevím, jak se jmenoval ten symfonický orchestr, ale je to prostě ten krásný business pitch. No, když prodáváš auto, tak řekneš, wow, symfonický orchestr nahrál veškerou, jako veškerý soundtrack a zvuky toho auta. Plus to bylo krásně prostorné, motorizace. Škoda, že ten Lincoln neměl, nevím, ten motor jak Dodge nebo jak Jeep. A ještě mimochodem, bylo dobré zmínit, když jsem byl u těch přezdívek, tak tohle auto se jmenuje Desert Eagle. No jo, vlastně. Pouštní orel. Jsme vlastně venku, když jsme si povídali o autě, tak jsme ani neřekli, že je to verze Long. Ano. A je to čtyřkolka? Čtyřkolka, jo. Takže to zrychlení by nemuselo být úplně špatný, si myslím. Já si myslím, že je dobré. Projedeš se někdy sportovně trošku? Já jezdím po dálnici, furt sport. Každopádně tohle má režim adaptiv, který podle cesty, kterou máš navigaci, tak vypočte vlastně trasu a podle toho zvyšuje, snižuje podvozek a hazí to do těch jako režimů. A i vlastně stresu. Podle tvýho chování to přepíná tak jako mezi ekem a sportem, ne? Nebo tak nějak. Přesně. Chceš si umejt auto? Scháníš vybavení do svý detailingový garáže? A nebo chceš pomoct s ozvučením nebo odhlučením svého auta? Tak se obrať na profíky z CarMedia.cz. Tam totiž nakupujeme my. A teď si užij znovu na pane. Sedmice prostě, to je pohoda, všechno. Bylo no, jak nic. Hele, 2 vteřiny 55 sekund. V lodi dlouhý prostě s takovým úplně pohodovým, víš, jako rozjezdem. Mně se líbí, jak je to tady všechno pohodový. Čím rychleji to auto jede, tím stabilnější je. Tím víc si připadá, že jo, jedeš, nevím, v německé, na německé dálnici 200, 230 a nepřijde ti to. No. Přijde, že jedeš to 10. V klidu. Změním téma od auta, jo? Yes. Kdy jsi naposledy zahrál basket? V létě. Byl jsem jenom jednou. Stejně jako minulý rok. Bohužel více práce, více peněz, více problémů. Díky bohu, že jsem si to užil během základní školy. A něco během střední, kdy jsem chodil hrát basketbal furt a měl jsem sny o tom, že budu v NBA, ale to byla velmi iluze. Co děláš, když neskládáš hudbu, nejezdíš koncerty a taky se nestaráš i o svůj další biznis? Čím relaxuješ třeba? Hraním na klávesy. Mám syntetizátor doma. Čekal, že mi řekneš PlayStation. Ne. To, víš co, dlouho jsem se s tím směřoval. Ale ve 26, ve 27 už mě ani to NBA-ko nebavilo. Hry mě přestali totálně bavit, je to... Vždycky jsem si připadal, že poslední dobou hlavně, že marním čas neskutečně. Že to ztráta, jasně. Ano. A produkuju, dělám beaty, což vlastně patří k mojí práci a ve finále, teď jsem ve fázi, kdy si produkuju vlastní album, ale zároveň je to pro mě zábava, protože ve finále já si na album vyprodukuju 15 tracků, ale těch beatů dělám měsíčně 60. No a vždycky se u toho bavím, zapomenu, jak plyne čas a to je krásné uvolnění pro mě, jenom si freestylovat na piano a poslouchat ty tóny, to je jak když vidíš, jak se škvaří slanina na panvi. Po koncertě dáš si ještě kalbičku jako? Jestli musím řídit, tak ne,
A pokud nemusím řídit, auto je zaparkované u hotelu a kluci naloží techniku, tak si vypiju 2-3 panáky. Jo, ale no, že by si šel úplně jako nějakou... Na. V momentě, kdy jsem chytil okno, někdy 2018 a moje tělo dělalo věci bez mého vědomí, tak už nikdy jako zbytečné. Jakože jsi zdal takhle nějakou stopku kvůli nějaký party? Přesně, kvůli jedné party, kdy jsem byl naprosto mimo. Jsem koukal na tvůj Instagram a měl jsi tam jednu věc. Psal jsi nějak, kámo, uvědomil jsi, že díky tomu, co děláme kvůli té naší hudbě, nemusíme líst do ringu na celebrity fighty? Ano. Přijde ti to, jak na to koukáš vlastně, na ty fighty celebritní? Víš co, box je královský sport a prostě řeknu ti to, jak bych to udělal já a proč jsem odmítl hodně fightů a hodně nabídek na fight. Měl jsi už teda. I když to byly slušné peníze, tak jsem to odmítl. Všechno jsem to odmítl, protože jim říkám, kluci, já potřebuju 3-4 roky tréninku, kdy tomu budu věnovat plno času, chodit 5x týdně na trénink, jenom boxovat, abych, když tam přilezu, tak mi bude jedno, jestli prohraju nebo vyhraju, ale předvedu úctyhodný výkon a vzdám hold takovému královskému sportu, jako je box. No a když tam lezou vlastně bez zkušenosti, mají trénink vlastně koukat, dva měsíce, za prvé se nedá na to koukat a za druhé, víš, jak jsem prokoukl ten marketing levný, jo, ještě mě nebaví ty beefovačky vlastně instagramové před tím zápasem. Jo, slyšel jsem, že jsi kokot, ne, ty jsi kokot, vole, to, máš malé péro, Myslíš, že je to povinný? Že je to ve smlouvě třeba nějaký? Myslím si, že jo. Já si jinak, taky myslím protože právě mi to přijde hodně jako uměla vyvolaná nenávist. Jo. Nejsem na tyhle Jake Pauloviny, ale Jake Paul aspoň umí boxovat. To, ale mě někdy třeba veme jenom vzduch a ten týpek spadne. Jsem tak koukal. Jo, to si myslím, že i v Česku, Slovensku se to stalo. Prostě není možné, aby amatér nějaký, jako co boxuje jenom rekreačně, tak šel proti němu týpek, co je mistr světa několikanásobný a drželi se tam spolu 3 kola. No. Každopádně, jak říkám, můj postoj je mi jedno, jestli prohraju nebo vyhraju, ale musím tomu věnovat čas. Nebýt tam jako manták, žádné instagramové disovačky, prostě budu mít respekt ke svému nepříteli, ať to je, nebo oponentovi, ať už to je, kdo to je. A půjdu tam jako ty vole dospělý chlap. Součástí našeho pořadu je i rada na závěr, co se týká řízení. Co tě třeba štve, co lidi dělají, anebo naopak, co bys jim doporučil, aby dělali? Doporučuju lidem, když chtějí odbočit do jiného pruhu nebo předjet auto, tak nejdřív se podívám do zrcátka. V momentě, kdy vidím, že v zrcátku je všechno OK, tak dám blinker, upozorním řidiče za mnou, že se chystám odbočit. A je to tak jednoduché a přece spousta lidí to nedržuje dneska. Strašně moc ti děkuji za dnešní povídání. Bylo to úplně super. Když by mi nebylo líto máry, že z toho musí udělat nějakých 20-25 minut, jako, tak tady možná budeme ještě díl, protože se s tou kecá hrozně jako příjemně. Musím říct, že z tracku a tak dále působíš jako, jak to říct, jako, že z tebe jde trošku strach. A když se s tebou člověk povídá, tak je to jako hrozná pohoda. Jak člověk ke mně, tak já k němu. Pokud se někdo se mnou baví jak s idiotem, budu se s ním bavit jako s idiotem. To je prostě, víš? Jak ty mě, tak já to by jasný, no. Přesně, nastavit zrcadlo.